Příbramskou společnost CVP Galvanika založili tři společníci v roce 1992. Nechtěli totiž, aby byla tehdejší galvanovna dnes již neexistující společnosti Ortas zrušena. Dnes je českou špičkou v oblasti povrchových úprav kovů a jí upravené výrobky najdete doslova na celém světě. Tuto fabriku vybudoval československý uranový průmysl a tato galvanovna měla sloužit právě pro rekonstrukci různých strojů a tak dále. A bohužel k tomu nějak nedošlo. Po revoluci jsme tedy chtěli uhájit chod této galvanovny. Na začátky jsme vnímali asi tak, že zkusíme, uvidíme. No, povedlo se. Začínali jsme v 17 lidech, včetně nás. Teď jich máme kolem 250. Začátky byly velmi těžké, poněvadž když jsme scháněli první peníze na první výplatu pro zaměstnance, tak jsme tady chodili jak tři králové po bankách Příbrami a výsledek byl ten, že se nám jen usmívali, co to vlastně chceme. Nakonec nám pomohla šroubárna Lipčice, která nám dala směnku za to, že jim odzinkujeme šrouby, které ona vyráběla. V současné době společnost disponuje 13 plně automatickými pokovovacími linkami na třech provozech – v Příbrami, Ždánicích a Slavičíně. A ve svém oboru galvanického zinkování u nás prakticky nemá konkurenci. Hlavně dodávám pro automobilový průmysl. Já věřím tomu, že automobilový průmysl na trhu celosvětovém bude pořád lídrem. No ale je to vlastně i naším cílem, aby jsme se dostali do jiných odvětví, to znamená letectví, stavebnictví, elektrotechnika. A čeho si zakladatelé firmy nejvíce váží? Strašně si vážím, že jsme zůstali takhle pohromadě. Příbramská společnost CVP Galvanika se v soutěži ocenění českých lídrů stala lídrem Středočeského kraje za rok 2018.